Víte, jak se jmenoval ten voják? Kdo ne, to byl ne, ten, ne. Co vás střelil? Ne. Já jsem se potom jako pídil, protože v, v roce 90 se právě z toho ústavu pro to hodnocení dějin, z toho se mě obrátil nějaký profesor Mencel a o mě odkázal na redaktora izvěstí nějakého Šinkarjeva, a ze kterým mě zprostředkoval jako setkání. Jo. A já jsem mu teda to, dokonce ten svůj příběh odvyprávěl rusky, a zkráceně samozřejmě, co moje ruština mě dovolovala, a dokonce jsem mu prostě teda prosili, že bych byl velice jako rád třeba, kdyby vyvinul nějakou činnost, kdyby třeba toho sovětského vojáka jako, uh, někde našel a že třeba nějakým telemostem, že bych se s ním jako docela rád jako teda promluvil, že já jsem si, si myslím, že prostě on jako si myslel, že mě zastřelil, že jako když, když tohle viděl a třeba si dělal jaksi výčitky svědomí v životě, protože musel vědět, že já jsem ho nenapadnul, že já jsem měl zvednutý ruce, že to prostě byla jeho teda chyba. A to, že řekl, že on mě napadl ze zbraní v ruce, tak podle mě to byla jeho obrana zase, protože se bál, jak, jako, to, to. No a ten Šinkarev z těch jizestí mě jako vyslechl, pokyvoval hlavou, nijak na to vůbec nereagoval, neudělal vůbec nic, podle mě. Nevím, jak jako to. Takže nevím prostě vůbec nic o osudu toho, jako z lidského.